výstavy grafik ze soukromé sbírky od jednoho z nejvýznamnějších českých výtvarných umělců Josefa Istnera. Na úvod si vysvětlete v podání Emy Šmáfové skladbu Karla Černýho Andante Cantabile. Prosím. Se všemi možnými východisky, které jsou mimo vlastně tu
vůli toho autora. A Breton potom vlastně došel k závěru ve svých textech, že říkal, že už nemusí být kvalifikovaný umělec, že vlastně umělce může být kdokoliv, kdo usoudí, že může tvořit. A ten Teiger vlastně oplodnil i trošičku už druhou generaci, protože první generace byla De Vecchia, kde asi na tom závěr pro De Vecchia vystoupily dvě významné osobnosti, vlastně ty jména znáte určitě, to je, znáte Jindřicha Štěpského. A ty byly víceméně závislí na to, jak se definoval surrealismus ve 30. letech ve Francii, kde byla vlastně hlavní osobnost, nevím, kromě Picaby, tak tam byl asi nejdůležitější Salvator Dalí. A to je vlastně taková ta určitá, ten snový základ. Teiger s Zikmundovi vlastně a Bohdanovi Lacinovi si vychoval druhou generaci, která ještě důsledněji vlastně opouštěla ten zobrazení svět a je tam taková velmi výraznější práce s tou víceméně neřízenou náhodou. Kromě vzduchu vody, zde má několik právě vysloveně dalíovských jako ilustrací. Příklad takový. Tak tu máme potom druhou a poslední publikaci z Edicera. A to je Kámen Zdeňka Šena. Jako textaře. A to velmi zajímavé, protože za mě na obálce je úprava dalšího Rakovničana. A to je Josef Podrabský. Z té rodiny těch Podrabských, co měli v Nádraží ulici tu hospodu. A my jsme pana profesora, on byl v všem českým Brodu na gymnáziu učil a ještě v 80. letech tady vysával na Rakovnický salon. Úplně se zvrhnul a maloval a vysával na tu kličku. No ale jsou tu nádherné zase teda skutečně Dalíovské ilustrace od Václava. No, a proč vám to říkám? Říkám vám to proto, že Josef Istler byl, nebo vlastně do výtvarního dění vstoupil v rámci této skupiny RAM. Ta skupina RAM měla vlastně dva takové kořeny. Jeden byl v Praze a jeden byl v Brně. Proč v Brně? Byl taky celkem jednoduchý. Václav Zikmund byl vystudovaný profesor kreslení. A takhle ty, když neměli dost velkou protekci, tak potom vlastně byli většinou dostali práci až někde hodně daleko. Takže Zikmund dostal jako po škole práci v Mukačevi. Jenomže víte, jaký byl události v 38. roce, když naši spojenci nás předali Němcům a nechali technologu na Slováky a v podstatě v Karpatskou Ukrajinu si obsadil větší část Maďarsko, tak odtud museli ty Češi utéct. Takže Zikmund utek do Brna a v Brně učil na reálném gymnáziu. Tam teda kamarád Bohdanem Lacinou, který byl taky výtvarník, ještě prakticky nedávno. A jinak tam jsou být spíš literáti a fotografové. Jo. Mimo jiné je tam vlastně i Kundera, ale ne ten nejslavnější. Milan, ale Ludvík, jinak to byl Lorenz, byla tam Miškovská. Z
Josef Isler byl v tom pražském jádru, v tom pražském centru, kde zase byl nejvýznamnější osoba Otta Mizera, což byl teda útvarník, který zmizel, protože prakticky po válce se vystěhoval do Francie a vlastně do české kultury nikdy už potom nadále nezasáhl. Má tady několika galerií, asi tři nebo čtyři, které jinak o něm není prakticky nic znám. Jo. Ale Josef Isler byla osobnost skutečně nejvýraznější, i když byl víceméně autodidakt, chodil někde v Jugoslávii k německému malíři, který se jmenoval Walter Hofner, a jinak zase měl tu známost s Karlem Tiger, a Tiger byl pro něj vlastně taková ta zásadní vůči osobnost pro vstup vlastně do toho útvarního prostředí. Ty jeho věci, které vznikaly prakticky během první světové války, to znamená 1. polovina 40. let, tak jsou známy jenom v určitém výběru, protože on měl to neštěstí, že bydlel na Vinohradech v Praze, a když se Američané netrefili do Drážďan a vybombardovali prostě Prahu, tak mimo jiné vybombardovali i Islera, a tam jako spousta těch věcí skutečně vzala za sebe. Zachovala se právě ta grafika, kterou máme tady na výstavě, takže tam jsou nejautentičnější vlastně doklady Islerovy korby z těch letí. Zrovna teďka večer vzpomínáme na vlastně atentát na Heydricha a na to období ty Heydrichiády. A právě v tomto období se formovaly dvě skupiny útvarníků takových avantgardních v Čechách. Byla to ta skupina 42, kterou jsme svého času tady publikovali, a skupina Rád. Vydali sborník Roztrhané panenky, který je litografovaný a je snad jenom 40 jako exemplářů, který teda antedatoval, že vyšel teda před válkou, ale byl skutečně vydán až teda v tom roce 1942. No, tyhle ty dvě skupiny, brněnská a pražská, se vlastně dali pořádně dohromady až po válce 45. roce, kdy jako čeští výtvarníci měli tu obrovskou možnost se jet prezentovat do Paříže, do Francie. A tam vlastně došlo jako k tomu, že se veřejně vystoupilo jako pod hlavičkou skupiny R. Bylo to na chvíličku. Skupina R vlastně fungovala do 48. roku plus minus, a pak zase kdy víceméně tyhle ty výtvarnické skupiny byly seznámy jako nežádoucí, tak jako zanikly. Isler teda neustále tvořil výstavy, ve výstavě máte všechno řádně odatované, takže vidíte, jaký průběh vlastně toho, ta jeho tvorba měla. On vlastně asi v té nejprvnější fázi ta jeho tvorba závisela především na linii, skutečně na čarách, na kresbě, kterou měl velmi jaksi takovou uvolněnou, takovou, že vytvářel takový ty fantomatický jako figury, a nebo vlastně naopak takovou jako velmi přísnou, takovou geometrizovanou. Jo. A to jsou struktury, které nejsou myšlené v ploše, který, když na to vidíte, tak je cítíte v prostoru. A v malbách tam už je to jo, jako jasný, že vlastně tím sešel i vlastně takové to určité prostorové vnímání, i když je to v podstatě jenom taková síť, kterou vlastně vytváří z těch linek.
Jo. Já si myslím, že já jsem takový jako souhrnej pohled na dílo Josefa Wieslera jsme udělali. Skutečně, jak vidíte, ta výstava je sestavená ze soukromé zbírky. A to dokazuje to, že budí zájem mezi sběrateli, že těch sbírek je spousta, že je i jako na trhu v současné době, jak se jistá, poměrně dost, ale ještě se deflašuje, protože skutečně ještě není nedostatek. Jo. Takže já vám děkuju za pozornost. Kdybyste se chtěli podrobněji podívat, tak vám tady třeba zalistuju těma knížkama, abyste třeba se podívali i na to srovnání, jak vlastně začala skupina.